Naší metropolí projede denně okolo 297 tisíc aut a právě emise z automobilů nejvíce znečišťují pražské ovzduší. Největší škodu páchají dieselová vozidla, která mají odstraněný filtr pevných částic. Podle poslední studie pražského magistrátu takových aut projede hlavním městem kolem 5%. Ukazuje se, že skutečné číslo, kolik jezdí vozidel s odmontovaným nebo poškozeným filtrem pevných částic, je zhruba 5%, 5 možná 10%. 10% vozidel, která ten filtr mají mít. Na měření se podílel i Michal Vojtíšek z Centra vozidel udržitelné mobility ČVUT v Praze. Jeho tým využil k měření nejmodernější a zároveň unikátní metodu. Ta spočívala hlavně v tom, že měřila emise projíždějících vozů, aniž by se museli zastavovat. Výsledky potvrdily obecně známý fakt, že malá část vozidel je odpovědná za velkou část celkových emisí. Podle odborníků způsobují tyto pevné částice 10x více předčasných úmrtí než automobilové nehody. Největší podíl na zamoření mají vozidla ve špatném technickém stavu. Já se domnívám, že jakmile zmizí těch 5% nejhorších vozidel, zmizí zhruba polovina emisí částic, projeví se to poklesem koncentrací částic ve městě. Způsobu, jak vyřešit tuto situaci, je několik. Například omezení vjezdu dieselových vozidel do metropole, tak jak to mají v některých evropských zemích. Odborníci ale raději dávají přednost kontrolnímu procesu, do kterého by se zapojila i dopravní policie a nespoléhalo by se jen tak na poctivost stanic technické kontroly. Aby policie měla zastavovat, kontrolovat všechna viditelně kouřící vozidla, to si myslím, že nás posune velký krok dopředu. Vedení magistrátu hlavního města Prahy proto plánuje zintenzivnit spolupráci s dopravní policií, která by pravidelně prováděla kontroly vozů, které nejsou v dobrém technickém stavu nebo jim chybí filtry pevných částí. David Vilček, Televize Praha.